Jo, ten přes je nějaký divný. Chtěla by ho vypravit. No jo, výstražníky se SSR. Tak. Musíme dělat výstražníky do rekonstrukce. Tak. Nejprve děláme kříže. Na to musíme dát plachty. Tak, ještě na druhý výstražník. Musíme dát značku. Ale do budoucna musíme dát i závory. Dojíždí vlak. A správa železnic musí přidělat i závory. Jedna závora by byla. A teď ještě druhá. Za pár dní už je přes plně funkční. Jsou zde výstražníky až DBF LED. Nákladní vlak. Bim bam bim bam bim bam bim bam bim bam. Já doufám, že se vám toto video líbilo, když tak zanechejte like a odběr. Já se s vámi pro dnešek loučím a u dalšího videa čus!